Čaute lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u tohoto informačního kratšího videa. A o čem to video bude, to je hlavně Zekirův nápad, Zekirův projekt, takže Zekir, můžeš mi nějak představit? No takže toto bude server pre fanoušikov, kde si můžete přizahrať. No a budou to nějaké pravidla, které nesmíte porušovat. Takže tak. Jo, Zekir založil Buky server přes Hamači, takže kdo si na tomhle serveru chce zahrát, tak mě napište na Skype, který bude tady v popisku videa a já vám pošlu přihlašovací údaje do Hamači a můžete si tady na tom serveru zahrát, Zekir vám potom pošle IPčko. Tak jo. A dohodli jsme se, že tento server poběží v určitých hodinách, Zekir? No tak nevím, od rána možno tak od tej 8 do večera, čo já vím do kolkej. Prostě já ho budeme celý den zapnutý ve té jednu. Tak by to taky třeba do těch 8, 9 a těch 12, 13 hodin, co ty na to? No. Tak jo, čili a teďka vám ukážeme, protože tento server jsme založili už před týdnem, to uvidíte na spawnu. A ukážeme vám novinky, který tady hlavně nahrál Zekir, já jsem tady akorát byl, když jsem mu pomáhal stavit ten spawn, jak pak tady hrál Mor, Blázer už tady má kolik, jste říkal 14 hodin. Tak jo, čili vám to teďka jdeme ukázat, že já si pouštím stopky, dneska je co? Pátek, 7. srpna, teď je 4 na 10 dopoledne, tak Zekir můžeš jít ukazovat. Tady vidíte. Počkej, já si zavřu okno, bo to teraz pustil i rozhlas. No, já to slyším. Já ležím ještě k obnovím den, jo. Takže ani my tady nemáme no. OPčko. A jinak říkali jsme, že občas nás tady na tomhle serveru můžete potkat, protože tady občas je taky dost budeme často. Hrát. Jo. Takže jinak dohodli jsme se, že tohle server nakácet, prosím. Tak časem k němu přidáme spawn protection, protože ten strom tady je už ze začátku. Vidíte prostě. Hodíš je to, abych když tak mohl ukázat do videa, co tam všechno máš. Díky. Pojďte, co tam báze všechno má. To bude teda ten look, krumpáč, tam má silktáč, velpace efficiency 3, tam má unbreaking efficiency, sharpness, knockback, fire respect, looting, projective protection, unbreaking, pak by se možná přidal ještě feather falling. Tady má protection, unbreaking všechno na trojce, tady má protection, unbreaking na trojce, thorns 2 a unbreaking 3, blast protection 4 a aqua affinity 1. Tak, chceš to zpátky asi? Předpokládám. No. Jak zatím tady na tom serveru bude peaceful, časem možná nastavíme jinou difficulty, ale pro zatím je peaceful. Tak zatím peaceful, bo nemám hradby, takže nechcem mi vlastně žádnou... Počkej, nemluv, předbíháš. Tady tady vidíte, že Kir postavil most, to jsi taky stavil v survival? Ne. Tak to jsi ještě stavil v kreativu, a ty hradby co uvidíte, jak to postavil v survival. No. A tady už vidíte spawn, který jsem já pomáhal stavět. Pak jsem tam pomáhal ještě tady s tou novou místností, což jsou pravidla. Tady tady vidíte, že spawn byl postaven, ale tento server byl založen, tuším, že to byl čtvrtek? Prostě 29. července 2015. Počkej, si ti pozvím. 109. středa. Středa dokonce, no tak jsem zakrknul. A viděl, to bylo jak druhý půlce týdne. A tady jsou ukazatele a tady jsou pravidla. Tak za kým můžeš přečíst tu slovenskou část a přečíst tu českou. Takže poprvé negrifovať, podruhé neničiť cudzie stavby, neničiť krajinu, neprosiť o OP, neotrvovať... No ja cez konzolu budem všetko dávať iba. Ja. Neotrvovať adminov s blbými otázkami proste, a nelogovať server. A za porušenie... pravidel hrozí ban. Vykážeme ban nebo ban IP? Tak stačí ban. Potom mu dáme druhú šancu možno. Dobře, tady pokud vám někdo ukrade, zničí něco, tak admini jsou tu, to jsme viděla. Stačí prostě třeba screen poslat, nebo napsat třeba jenom na Skype, tam bude to mít v popisku videa, takže já předpůjdu českou část, takže negrifovat, neničit cizí stavby, neničit krajinu, neprosit o OP, neozdravovat adminy s blbými otázkami, nelagovat server, to taky ještě přidal potom za kamerou, já jsem byl akorát u T5. A tady to je to samý. No a tu, keď niekto rozgrifuje, tak to nahradíme, ale trest bude. Proste neničte to. Tak
tady dáme potom ten spawn protection plugin, ne? Tak ale zatiaľ to nebude. Jasně. Nedáme, ale jak se to bude grifovat, no, tak to už bude muset, možná to dáme i resku. Prostě server jsme robili pre vás, no tak nerobte nič, čo nechcete, aby někdo robil vám. Jo, takže tady takhle jsou různé cesty nahoru, zatím tady tady, potom je tamhle ještě vzadu cesta, tamhle je cesta, to možná potom navedeme, tady už vidíte tady, z jakého je hradby a tamhle je ta cesta, to je k mostu. Toto cesta ještě povedie takto a tam bude jedna brana na této straně hradby a jedna bude v středě. Jak teďka to, co uvidíte, taky dáme si game mode 1, aby jsme to ukázali ze vzduchu, aby to bylo pěkně vidět. Tak počkej, ještě to dám. Jasně. Tady to všechno, co teďka uvidíte, ty hradby, jak to tady tam byla cesta v Ostu Dvajvou. Tak jsem byl na to, no. Tak. Věci. Tak pohodě, já jenom říkám, že... Kolik je to celkem zabralo z těch 14 hodin? Nevím, dost. Tak vidíte, věž. Máš 3 patrový, já myslím, že jenom dvou, ty, dobře, ty. Ale jinak až let's buildu, budeme stavět hrát. Aha, tu jsou moje miny. Počkej, kde? Tu. Jak je to skor? Mhm. A, to si výborně. A, ty jo. Jdeme? No, jestli chceš, tak můžeš skočit. Stejně máme kreativ, takže to je jedno. Tak je to quick drop. Jo. A. Quick drop, mega duty. Tu to mám takto, tak to tam dvě poschodí tu a tu. Zatím by jednu chodbu mám vykopanou. A stejně mám to dost veľa. Diamanty. Tu mám tuto chodbu, nevím koľko bokov. Takže, počkej, máš úroveň 16. A tu mám 12. Ty ale pěkně zařízený, pěkný. Nějak úrovně by se... Jsem... Co? Jak klikám tu skrát, počkej si dám merge do ruky. Nevím koľko má bokov. O dost do 8 kopal. Jo. Ten krompač už je opravovaný na čtvrtýkrát. Máš tam unbreaky na něm? Krajem? Mhm. A sílu, která je v šenci 5. A už 3krát jsem ho opravoval. Jo. Aha, ten kobot to robí. Který? Ten. Počkej, já jsem nahoře. Druhý patře, jak čekaj, já jdu dolů. No tu. Jo, tady ten. Já nevím, já u sebe nic nemám. Já to, to robí. To já taky ne. Počkej, musím vlastně dolů, aby jsme se dostali nahoru. No hore, já se dostávám home. Jo. Jinak je tu plugin na omeno spawn. A je tu aj home, takže... To můžeš ukázat. Ten spawn aspoň. Tak jo, počkej, že... Jenom spawn. Spawn? You can access this command. Nemůžu. Tak ale viděli jste, z jakého to portlo. Jsi teďka kde? A těbe to neportlo? Ne, říkám, počkej, jak tam psal. You can't access this command. Počkej. Nemám permission. Aha. To budeme muset ještě vyřešit. Tak jak to udělal potom přes toho pečko, ho prostě jsme, ať mění, řeknu tadyka trošku možná narcisticky, prostě jsme lepší, no tak bychom si měli nechat toho pečko, ne? Tak dobré, ale potom ty lidi jako se budou to dostávat. Jak si říkal, že to budeš psát přes tu konzoli vždycky. No dobré, ale když někdo bude chtěl potnout na spawn. A jo, vidíš. Ty jo. No to když tak ještě vyřešíme. Mm-hmm. Tady myslím nějak v tom, tady což se permission nebo v tom poznámkovém bloku. Se na tom potom pozorím. Jo, to uvidíme. Tak možná zase k tým hradbám. Jo, tady vidíte tady ty zekirové hradby. Mám zatím. Dvě stěny celé dokončené, chyba. Tak vám to jako ukážu, tady za chvilku bude věž. Tady to mám, ta vesnice... To mám stromy. Jungle stromy, tady to končí. Tu jsem se trošku pomýlil a dal jsem 4 vedle sebe, no dal jsem to vedle sebe a potom mi to vyrastlo. A který, kde jsi? Těch smrků nebo? No, aha, to jsem dal věž vedle sebe a jsem zabudl na to, že to takto vyrastlo. Máš tady go. Tady ukáž, jak to vypadá, tady ta stěna. Tady? Jo, tady je. Dost dělko jsem byl pro ty stromy. Tu mám melony, dyně, to zvířata. Až jo, tady máš kůl akácie, ty máme, tady máš na všechno. Dark oak, smrky, džungle, akácie, normální břízy. Máš tu břízy? Kde máš tu břízy? Mám.
Tady ještě ani nevyrostly ty dálko. Vyrostou vůbec. My To je jsme jedno. opravdu blízko. Tady je vesnička, tak se ukáže, že tady bydlíš. Aha. To mám tě. To mám Zvířata. farmičku. Kolik tady ptá bydlíš? No, zbydla. No, bývám. Tuto. To je, jestli skoukáme hrát, jestli se chodám na to, jestli ptáze. Tady. Enchantírna, profesionální. Tu ještě jsem si tak dal poznámky, že? Počkej, dorobit hradby, urobit 4 brány ve středu, na branch urobit schody na hradby, vlastně. Brány Tuto můžeme od Jirka Kráva. No, mám to nějaké pěknou najíst na něče. Počkej, co tam vidím ten slot pro lapis, když není 1.8? Čo? Já to vidím slot pro lapis. Já ne. To potom plně na video, a co tam divně. Shooter, shooter. A tu ty máš diamantů. A chci vidět, kolik máš kovu. No že gáha, to se pozdí na ty enchantnuté věci. Mám tu Fortune 3. A tady. Ty tu máš Fortune Ramso, že ne? To drevo mám trošičku viac. Čekaj, že? Tady můžu koupit Fortune 2. A tady máš ještě jenom blidnění. Meče. Fire Aspect 2, Sharpness 2, Stejný. Tady je Fire Aspect. Kde je tady to? Koulu. Ale já hned to drevo. To dřevo? Tak bude se hodit. No prostě tyhle, jsem tu dost dlouho kopal. Potom myslím, že součástí těch toho pluginu a ty resky je i to, že si můžeš ochránit zamknout nějak ty česty, ne? No okay. Tak to taky budu muset dodělat. Tu stone brick, stone kobal. Koukal jsem stone bricky. Co tady? Přírodní matroš. Nemáš moc skalní písku. Chtěl by ho těžit. Tak jo, tak co pak tady ještě? Teďka budeme se ještě vrknout ty druhý vesnici, tady máš. Taky tady máš ještě druhou vesnici. Věci. To už nevím přesně děje, ale... Říkal jsi, že nějak od toho mostu ty stáč, tak zkusíme to najít. Počkej, jdem na spawn. Jo, ty jsi na spawn, jak čekej. Jo, teď já se mostu můžu portnout. A já jsem se těž portal. A ty jsi kde? Já jsem na spawnu. No jo. A kde jsi? Jo, tu jsi. Já jsem na tebou. Aha, tu jsi. Takže to jsi říkal, že to bylo nějak od toho mostu, od té zatáčky a furt rovně, nebo? Ne, nějak tak. Tady je tady ta zatáčka, kde to zkusíme. Schválně. Máme 11 minut, takže můžeme si to dovolit. Tak, je tady nějaká poušť. A tady na čem? Na jaký biom? Nepamatuješ si? Ne. Sek. To vím, že někde tu je ta pyramida. Ta byla myslím na druhé straně spawnu, tam jsem našel, no počkej, já se spletu s něčím jiným. To je někde tu. Já nevím, jsem hrozně pomalu načít tady čanky, protože mám render distance na 8 a vidím kousek před sebe. No, myslím, že spadnu server. Že? Ne, nic, jsem nechtěl načít čanky. Tak počkej, já zkusím dát F3A. A to je ta pyramida. Kde? Mám ji. Taky máš tou řadice a tě totiž nevidím. A, výborně. Kde? Jak to je? Už tam byl dole? Nevím teraz. Jo, byl tady jako byl. Nepamatuješ si asi, co tam bylo. Tak jsi to tam byl. Ty jsi tam byl, jsi se pozoroval. Si ho potom vyťažím asi. Jo. A, jo. Takže... Tady potom můžeš rovnou stěžit i tu horu. Od 1.7, už je to plný ten stout. A tady jsou paní, koukám, tak jsou na ta vesnice ani na tom někde. Ne. Počkej, tady je spawn. Aha, no říká, že tady pyramida je kousíček od spawnu. No, tak to vím. Tak jsem letěl zase na druhou stranu, tak... Já to bylo daleko. Tak jdem na spawn, no. Tak já taky, ty vesnici kašlem. Řekla mi se máš ty vesnici, ne? Že? Že tam nic nemáš v té vesnici, ne? Ale tam bylo něco důležitého na ukázání. Tak jo. Takže já nevím, mám nahráno 13 minut, to si myslím, že tady to pro to video stačí, že nic jiného tady stejně už asi není, ne? Tak to ukončíme? Tak si to může z toho natáčet aj. Jo jo. Jestli já si tě z toho budem natáčet něco. Uvidíme. Tak já asi hej, obejte vlastně nějakou sériu lidmi. Jasně.
Můžem Takže tady, toto kdyby... tu bude tu vždy. Můžem si to kontrolovat. Mhm. Můžem? No. Tak lidi, jak mi to tady pro dnešek ukončíme, děkuji vám za skvěnutí, doufáme, že se vám tady to kratší informační video líbilo, doufáme, že si tady na tom se budete chtít zahrát, my tady ještě dořešíme ty pluginy a až to bude vyřešení, tak teda vám pošleme tu IPčko a zatím nám můžete psát přihlášky na Skype, takže po té přihlášky asi uvedete klasicky ne. Jméno, stačí křesní, věk, prostě popřípadně odkud jste a třeba jak dlouho hrajete Minecraft. A prostě ten věk a to křesní jméno tam chceme, zbytek je na vás. Jo, tak já to stejně dám do popisku videa, že to se musím psát. No dobře. Tak já, my to tábla že ukončíme, ještě jednou děkujeme za shlédnutí a zase někdy ahoj. Čus.